Mám tady asi očekávaný příběh ohledně mé první, vlastně druhé bouračky, ale navážu na minulý čtvrtek, kdy jsem měl ještě streamovat a kdy přišli instastoryčka o tom, pokud samozřejmě jste to viděli asi, tak jsem boural, alias já neboural, Boris boural do mě, řekl vám celý příběh o tom. Ještě než naše video, dámy a pánové, udělal jsem nový merch, budu moc rád, co prvníte, koukejte na ty záda! Halus, co? Dámy a pánové, budu se na co pořídíte, je to úplně nový merch, běžte nakupovat dolů do popisku jako první odkaz, tam máte go merch, nakupujte, protože tohle je fakt pecka, já jsem hrozně šťastný za to, nic nebudu vás zdržovat, užijte si video. Chat, já jsem si, já vám ukážu, co jsem si půjčil, jo? Od Tibora z go merche, znáte ho, pokud jste koukali na stream, pokud ho neznáte, jo? Tak Tibor je majitel GoMerče, pokud ho vůbec jako neznáte, kdo to je a neviděli jste ho nikdy s náma působit a tak dále, tak toto je Tibor, majitel GoMerče, úžasný člověk. A s Tiborem jsme si řekli, že mi půjčí auto, jakože haha, říkali jsme si, že uděláme jako content na tom autě, víš, že si ho půjčím, uděláme tady pár videí, mám videjka natočený. Teda jedno, teď už na to nemám moc náladu to točit. Ještě bych chtěl udělat jedno videjko, ale nevím, jestli to ještě tam to budu spát. Půjčil jsem si od Tibora toto auto. Toto auto je BMW 440i. To auto je úžasný, to auto je úžasný, když je to BMWčko, tak je to úžasný auto. Hrozně se mi líbí zhledově, ačkoliv hodně lidí nemá rádo ten čumák, že to vypadá jako hrozně. Ten čumák tady na tom autě, kámo, mně se to prostě líbí. Mně se tady to auto prostě líbí. Z jakýkoliv strany, dobrý, v pohodě, jo? Nemá to na Mercedes. Ale kámo, to auto v sobě má... V6, obsah 3 litry, 400 koňských sil a 2 turba. Takže to je raketa jak debil. Jo, a teď jsem si říkal, dobrý kámo, super. Super ty vole, fakt mě to auto bavilo, jezdil, najezdil jsem si tady asi 400 kiláků, říkám dobrý. A teď přišla jakoby ta řada na to natankování, že jo, na to, prostě chceš prostě to auto natankovat, ne? A jediná benzínka tady v Pelhřimově, tak má prostě lepší benzín, do toho se tankuje 198 nejmíň, jakoby, jo, bylo mi řečeno, že tak to tankuju. Mercedes je životní láska, přes tak, ano. Kámo, a tak jsem říkal, že natankuju si. Kdo zná Pelhřimov, tak jsem zajel na jedinou benzínku, kde je, kámo, 98 benzín, říkám, mlejvý. To je ono! To je, kámo, ono! Konečně natankuju, ty vole, budu mít zase plnou nádrž, ne? Tak jsem zajel. Byl jsem tam ten den, jsem tam byl dvakrát, poprvé jsem tam přijel a vidím na ceduli, ne, 98, říkám, paráda, ne? Teď jsem tam tak jako přijel a teď koukám na ty cedule nad tím, že kde ta 98 jako je, kde se to natankuje. Ani na jedné ceduli, ono je to na té ceduli, kde jsou ty ceny, říkám, tak to tam bude. A na těch cedulích, co jsou nad tím, abyste viděli, kam máte zajet, kdyby to, tak tam nikde nebyla napsaná 98, nikde. A já jsem zrovna chvátal, protože, co jsme to dělali, jo, měli jsme, ne, neměli jsme jí točit, jo, nebo něco takového, něco jsme měli dělat prostě, na to, říkám, tak na to, kámo, prostě to profrčím tu benzínku, neprofrčím, prostě jsem to projel opatrně samozřejmě, protože přes benzínky, tak ho, nachámeme, a říkám, zajedu sem večer, co se může, bude tady méně lidí, nechci se mi tady čekat, nevím, kde ta 98 je, budu tady pak muset vystoupit a najít to prostě na tom stojanu, kde ta 98 je, tak jsem odjel, že jo, všechno v pohodě, a přijel jsem tam večer. Jede byl, kdybych byl natankoval to odpoledne, tak by se nic nestalo. Já jsem tam přijel jsem tam večer, natankoval jsem si, říkám ty kámo, ty to je super, a to, co jsem tam tankoval, tak je tam 98, super, ještě něco, super oil, a nevím, co to je, co tam je napsáno. A tak jsem si říkal, kámo, tak prostě, nevím, co tam tankuju, vím, že to je benzín, takže to je v pohodě, jo, dobrý. Tak jsem to zašel zaplatit, všechno v pohodě, vyjel jsem si a zaparkoval jsem za benzínku tam, kde mají parkoviště. Říkám, co? Vygooglím si, co jsem tam zatankoval jakoby za ty aditiva. Co to vlastně dělá, protože já jsem vlastně nikdy neměl auto, kam se něco dolejvá nebo něco takového, tak jsem si to chtěl přečíst na Google. Kámo, poprvé, co jsem chtěl se jakoby trošku víc jako obohatit svůj mozek něčím a dopadlo to takhle na... Tak jsem zastavil, kámo, stál jsem na dvě minutky, našel jsem si to, co to znamená, že tam je ještě nějaký super, nějaký
Do toho říkám, kámo, tak to jsem mu tam nalankoval fakt dobrou věc. Ten benzín stojí 47 korun. Ti. Říkám, ty, to dobrý, dobrý, ty, natankoval jsem tam dobře, ne? Říkám, dobrý, tak jo. Jak už pokládám pomaličku ten telefon, tak najednou rána, že jo? Rána. A jakoby... Jakoby docela ne velká rána naštěstí, ale jakože fakt rána. Auto se oklepalo a já jsem v tu chvíli, tyhle, jsem zvednul hlavu. Kouknu doprava a tam borec se stříbernou felicí, ty vole. Tam stojí u mýho alias nemýho auta. A já, ty koko. Otevírám dveře a kámo, nekecám. U mýho okýnka u řidiče tam stál takhle borec. Já jsem se ho lek jak kokot. Já jsem otevřel dveře a říkám, co děláte? Já jsem byl nasraný jak debil, že jo? Nabourali mi auto za 3 miliony, prostě, jakoby jebeti, s Felicí, ty kokot, se stříbrnou. A říkám, co děláte? A ten chlap úplně, kámo, on měl spolujezdce, ten chlap tvý Felicí. On mi šel, jakoby oznámit k okýnku, že stojím blbě, aby oni mohli vycouvat. Oni jakoby mohli normálně podsouvnout a vyjet úplně v klidu, to jako já jsem se už pak nehádal, protože to už nešlo ani jakoby nic. A on mi šel říct k okýnku, že teda špatně stojím. A vy si říkáte, zatím všechno v pohodě, ale počkejte, kámo. Já jsem teda vystoupil z toho auta a já říkám, kámo, co děláte, držel se za hlavu, ne? Protože jsem viděl, že mi nabourali auto za 3 miliony. Prostě, že mi nabourali auto za 3 miliony. Říkám, kámo, děláte si ze mě prdel? Chlapi, to jste to úplně celý dojebali, že jo? A ten borec mi řekne, no ale tady nemáte stát. Já jsem, kámo, v tu chvíli mě zavalil jako pot. Já jsem na něj vylítl, já jsem mě vzalil pot normálně, úplně, protože mi řekl, že oni mě najebali, když já jsem byl zaparkovaný a on mi řekl, že já tady nemám stát, kámo, takže jsem vyskočil a říkám, takže do píči, to je moje vina, že tady stojí a vy jste do mě nacouvali a on na mě, no jo, ale vy tady nemáte co parkovat. Já říkám, to si děláte prdel. Já jsem, kámo, si říkal furt, OK, ty vole, měl jsem normálně zapnutý auto, svítilo všechno, bylo teda šero, OK, to neříkám nic. A říkám, kámo, co teď, jo? A já říkám, proč ten borec, jak stál u mýho okýnka, tak nic nedělal. On tam jenom stál, prostě bugnutý NPCčko. On mi šel říct, ať couvnu s tím autem, ale jakoby už ho nenapadlo třeba mě zaťukat na okýnko, aby mi to řekl. On mi to posílal přes okýnko telepaticky. A já jsem se ho teda ptal, ne? Já už jsem tam jako, už jsem u toho auta klečel, říkám, ty pičo, hoši, je to v prdeli. Je to fakt v prdeli, ty vole, to je v hajzlu, jste nabudované prostě auto. Jsem mu tam řekl, ne? Že jste nabudované auto za 5 milionů. Jsem se nevěděl, kolik to stojí, vej to auto. Stojí 3, no tak milion sem, milion tam. A on takhle na mě. No, já jsem viděl, že jste na mobilu, tak jsem na vás nechtěl ťukat, abyste se nelekl. Kámo, já jsem jakoby úplně nevěděl, co jako v tu chvíli mám říct. Tak jsem mu jako řekl, takže pro vás bylo lepší jakoby nechat najebat jakoby auto za 3 miliony, než abyste jako na mě zaklepal, abych se já lekl. A on... A já říkám, no nic, byla tma, ty vole, my se na to svítili baterkama na to auto a nic jsme neviděli. Říkám, ty vole chlapi, vy jste normálně šťastkaři, že tam nic na tom autě není. Že jste šťastný, aby se na to svítili 3 telefony, viď, jako jestli jsme to kontrolovali. Říkám, no ale, jakoby, prostě musíme ty auta odparkovat, co se samozřejmě nemá dělat, ale my jsme tam fakt nic neviděli. A volat policajty proto, protože tam nic není, tak mi bylo blbý, že jo. Takže jsem říkal, hele, přejedu normálně, běžte tam, já přejedu za vámi na čerpací stanici, zastavím pod těma bílýma světlama, co tam svítí a podíváme se. No a jakmile jsme zastavili, kámo, tak vidím. Kámo, vidím, že je to prostě v píči, jako já vám to klidně můžu ukázat, bude o tom video, jo? Takže tohle je jen takový příběh, počkej, já vám to ukážu. Není to asi tak drastický, ale tím, že to je auto za 3 miliony a je to BMWčko, tak ta oprava bude až ke 100 tisícům. Jo? Bez prdele, jo? Já vím, že to asi teď budete špatně vidět, jo? Ale prostě ťuknul mi to přesně do vystužení dveří. Což znamená, že bychom to museli celý, strhat ten lak, vyndat tu díru a pak až by to šlo jako opravit, zatmelit a tak dále, jo? Takže spíš budou se měnit celý dveře.
celý dveře se budou měnit. Protože prostě... jako nechceš jako mít najednou na autě jako někde tmel, vole, aby ti to tam bylo, ty vole, svítilo ti tam, když tam budeš chodit se čtečkou na laky, aby ti tam svítilo třeba 3. To nechceš prostě. A tak jsem říkal, chlapi, to jste idioti. První, co mi napadlo, volal jsem Lukášovi, říkám, kámo, Lukáš, znalec mé kapána, ty vole, znalec všech tady těch vyjebávek, vole, vyjebeme ho. No, samozřejmě to jsem nechtěl, ale jako říkám, kámo, nevím, co mám dělat, volám prostě Lukášovi. Volal jsem Lukášovi a Lukáš, no, to je v piči, no. To je v piči, no. A co ti najebal? Říkám, kámo, dveře a blatník, no, tak to je v piči. Říkám, kámo, ty vole, tak co mám dělat, mi spíš řekni, když jako by říkat, jako, co je v píči. A on, no, tak od něj si řekni tohle. A já říkám, kámo, tak nic, tak ať ho dám, řekni mu to sám. a borec za něj spustil, ne? Ten frajer, co mi navoural. Že, no jo, ale on tam neměl co stát a to, my to sepíšeme tady bez policajtů a tak to nebude vadit, to jako už bude vyřešený. A Lukáš najde do telefonu jenom, já jsem to slyšel z toho telefonu. No jo, ale vy kretene, vy jste nabouralo to na 3 miliony! A já říkám, ty koko, já jsem přímo řekl, že stojí to auto 5 milionů, ty debile, řekni mu víc, ne? Takže říkám, kámo, papíry na to, aby se vypsali, ty vole, že nehodu, tak dále, nemám, vole, prostě nevlastním, nevím, jak to vypsat, ty vole, tohle se mi jako nestává každý den, tak prostě, pokud se vám to stává, přineste papíry, budeš přinést papíry, viď? Říkám, dobrý, jdeme to vypsat, vole, ať se nemusím volat policajty. Tak, vypisujem, po 10 minutách, borec. Je, yeah. Říkám, co je? A on. Já jsem to vyplnil špatně. Já říkám, no tak si děláte prdel. Jen tak jsem zavolal na tu paní na obsluhe, prosím vás, máte vzadu kameru? A ona, jo, přesně na to parkoviště. Říkám, ideální, ty vole. Ideální. Protože já jsem nevěděl, co se měl dělat, že jo? Já jsem fakt nevěděl, co se měl dělat. Takže jsem říkal, no nic chlapi, jdu zavolat policajty. Prostě říkám, nemám na to nervy, chtěli jsme to vypsat normálně bez policajtu, jebu na to, voláme policajty. Ne, policajty ne, hele, sejdeme se tady v 9 hodin v pátek. Říkám, dneska je středa, sejdeme se tady až v pátek. To víte, že já už vás v životě neuvidím, jakoby. Borec jako nebyl nepříjemný nebo něco takového, jo, ale prostě mě z něj čišila prostě ojebávka. Říkám, no, tak jdu volat policajty, tak jsem zavolal policajty, že jo, všechno v pohodě. Policajti přijeli a hned kdo volal, tak říkám, že já, tak jsem vysvětlil situaci, co jak bylo a tak dále. A pán na ně, no jo, ale on tady neměl jakoby co stát, že jo. Já říkám, teda policajti říkají, no jo. Pane, ale jakoby čistě z hypotetického hlediska auto, který jakoby je zaparkovaný, asi do vás se nabourá, že? Kam já jsem se posral, já jsem se v tu chvíli, já jsem se tak jako pousmál, kolik mu bylo něco kolem 50, kámo. Něco kolem 50, já říkám, no jebat prostě, no, tak to budeme muset sepsat, policajti přijeli, já jsem jim to vysvětlil, oni, tohle bude masná oprava, já říkám, to asi bude, no. Takže to sepsali, všechno v pohodě, sepisovali to policajti, mega příjemný, všechno v pohodě. Nejvíc chill cápce, jakože úplně v klidu, úplně v klidu, jo. A teď to tam vypisují ty policajti a ten borec za mnou přijde, takhle do mě bouchne a říká, no, já nemůžu jezdit rychlejc v tomhle autě, říkám, proč ne? A on, no, já nemůžu být ani rychlejší auto, já na to mám papíry. Já říkám, jaký papíry? A on, no já jsem byl totiž stíhač letecký. Já říkám, fakt? A on, A já říkám, a co, o co go, jakože? A on, no já jsem lítal se stíhačkama. Já říkám, no ty kokot, a nabouráš mě tady na parkovišti s Felicí. A on, no teď ta pak mě vylili a tak dále. Já říkám, no dobře, a co, jako, co jste třeba dělal? Já jsem třeba byl první, kdo schodil Usámovi bombu na letiště. Já říkám, OK, ne, kámo, jako fakt nevím, jestli to je pravda, jakoby, jak mě to nezajímalo, tak jsem s ním konverzoval a tak jsem mu řekl, jako z vtipu, ne? Jakoby ze srandy jsem mu řekl, ty vole, vy jste jak Maverick, jak z Top Gunu, že? A on, jo, v Top Gunu jsem taky hrál. Tady se jmenu. H.U.H., a co to s tím má společného? A já jsem tam úplně zamrz a říkám, fakt, jo? Tak to byste neměl být v Pelřimovských novinách. Já říkám, no, já nechci být slavený, já říkám, no, tak ty kokot,
jakoby, nevím, co jsem měl v tu chvíli jako fakt dělat, jo? Jakože fakt nevím, co jsem tam měl říct. Kámo, já jsem tam pak volal Tiborovi, že jo, Tibor, no, jsi kokot, vole, jsi mi to naboral, jsi mi to měl radši zrušit, ať jsem celou pojistku, že jo. Říkám, kámo, sorry, no, ty kokot, jakože, já jsem fakt za tě, takže to sepsali, samozřejmě moje videa to nebyla a tak dále. A, no, a takhle se naboral, dámy a pánové, auto za tři miliony, no. Kámo, jako, nevím, co jsem měl víc dělat. Jo, potom, kámo, vedle mě parkovali policajti, protože tam stále a blokovali trošku, jakoby, výjezd, ne? Tak vedle mě parkovali, tam, kde jsem byl zaparkovaný já, tak si zajeli ke mně, ne? A ten policajt otvíral dveře a ty dveře mi takhle, asi o takovýhle kus myhly to auto. A já jsem udělal jenom, a on, to by byla prdel, kdybych vám to sedřel, co? A já, no to by byla, ty vole, to jo. To bych se posral, smíchy asi. Ale on to bral jako s humorem, on jako věděl, víš? Že to nebylo, že by to otevřel pruce, on to jenom, že... No to, ta situace už jenom, že já tam vynervanej z toho, že to má pojebaný auto. Dali mu ti cajti líznout, dejchnout. Bo to vyzerá, že týpek byl v trošku jiným kosmíru. Kámo, líznout nám nedali, dali nám dejchnout, oba dva jsme měli nulu, jo? I když ty vole, jsem fascinovaný, že jsem měl nulu, ne, dělám si prdel. A tak dále, říkám, dobrý. A, kámo, a já jsem, už jsme to měli vyřešený, policajti odjeli, volám Tiborovi, protože říkám, je to jeho auto. Prostě říkám, Tibore, hele, tohle, máš to sepsaný, vole, všechno. A on říká, no, dobrý, a ten chlap vystoupil z toho auta. A teď jsem viděl ve zpětném zrcátku, jak jde ke mně, takže jsem automaticky zamknul. Říkám, Tibore, čekej, jde sem. A já jsem úplně věděl, že mě prostě rozstřílí na maďaru. Já jsem úplně věděl, že prostě vytáhne bouchačku a zastřílí mě. A šel za mnou, já jsem stáhnul takovou trošku okýnko a pán na mě přes celý to auto. Tak teď už můžu couvat, ne? Teď už tady se nabourám. A já říkám, no, prosím vás, dobrý, klidně couvěte, ale jděte už. Já říkám, do píči. A kámo, já mám přísahám, já jsem volal s Tiborem a já jsem koukal do toho zpětního zrcátka, jak on couvá. Já mám přísahám, že on mě málem najebal znovu. Já vám říkám, že stačilo kousek a on by mě nacouval znovu. A já na Tibora, ty kokot, a on co je? Já říkám, on mě málem najebal znova. A já jsem, kámo, tam seděl a prostě takovýhle nádherný auto to je, chápeš? A teď to prostě má... Tady a tady tam boku to prostě má díry a přesně v tady těch místech, no. Tady se to teď celý bude měnit a hrozně mě to mrzí, protože to auto není moje a mrzí mě to, protože teď to auto bude prodávat, že jo, takže to bude mít ještě teď napsaný někde v nějakém techničáku nebo kdekoliv jinde, to bude mít napsaný a vlastně bude to celý měněný, nebude to žádný tmelení, nebude se to nějak vyndavat, prostě to celý se mění, jo, ale i tak... Je to na píču, je to fakt na píču a hrozně mě to sere. Ale tohle byl příběh, co se stalo a proto jsem minulý čtvrtek nestreamoval. Omluvil se aspoň? Kámo, vůbec nevím, upřímně, vůbec nevím. Absolutně nevím, Šminglere, fakt nevím, přísám, že nevím, jestli se omluvil. Já jsem byl tak nasranej, nebo se ani nepříjemný, nebo něco takovýho. Jen mi to jako přišlo, už mě to sralo, že mu to přijde hrozně vtipný, že naboural takovýhle auto, víš? Já jsem byl fakt nasranej, ty vole. No a to je jakoby dnešní příběh, no, jako k bouračce auto za 3 miliony, no. Kámo, já jsem si ještě ale říkal, mám zapnout stream. Já říkám, ne hele, než ho vypnu, tak prosím zavřou benzínku, zítra jsem se chtěl jet projet, víš? A tak jsem prostě nezapínal stream, říkám, zapnu ho pozdějc, o půl hoďky pozdějc, to stíhám. Nestihnu. A jenom bych chtěl říct, že jsem šel na tu jeho pojišťovnu a on říkal, že to tam dá do tu pojišťovnu, třeba to tam dalo, nejsem si jistý, kámo, nevím, fakt nevím. Ale já jsem tam byl v pozdnějších hodinách, kdy už ho měli zavírat. Já jsem tam přišel, v pátek to bylo, on říkal, že tam bude v pátek dopoledne. A ona na mě paní, no pán tady ještě nebyl. A já říkám, aha. Aha, no jistě. A to už mi je jako jedno, policajti ho mají zaznamenaný, oni to už mají taky zaznamený, takže mi je to jedno, ale ty vole.